Zdar lidi, já jsem Pepa Polášek, alias Mr. Invecto. Já jsem v Dinoparku v 8 ráno v Praze a mám tady baletku. Já jsem to úplně hotový, já jsem myslel, že mi prdlo v palici. Fakt tady je baletka, dějte na to. Já jsem tady, co jak se ti zatím se mnou fotí? Já jsem z toho úplně hotový. To je super. A za náma je vizážistka, tady Betty. A já jsem tady s baletkou, fakt jako masakr. Já se omluvám. Já tu mám baletku, má, čus.